Ahoj, vítejte u dnešního vlogu a dnešní vlogu je spocení, tak doufám, že se vám to bude líbit a já se asi ozvu až u koní, protože klasicky nestíhám, překvapivě u mě, tak zatím pa. Tak ahoj, já už jsem teda nachystaná, mám nachystaný i věci a za hodinu zhruba přijede Anetka a já ještě nestíhám, ještě čekám na dědu, než se nají, aby mě mohlo odvíst ke koním a jinak makinka od Equins, pokud někdo má zájem, tak mám na ně slevový kód, tak ten bude když tak v popisku. A jinak hrozně se těším a doufám, že to stihnu, že styl nebude jak čuně. Tak vyčištěný, lecka skoro taky. A jdeme sedlat, za 15 minut by tady měli být. Tak na to stínem. Pustíme, nebo se začínáme, už máme fotové fotky na černém pozadí. No je Lenča, tady první. A jsem tady na kopci a už nemůžu. My už máme dofoceno. Už mám všechno i uklízený, styl tady není. Já jsem pak nějak už nestíhala vlogovat. Ale jinak jsme odčervovali, styla jsem trošku vyčistila. Odvedla zpátky do boxu, do výběhu. No a je to všechno, tak já doufám, že se vám tady ten mini vlog líbil a jestli jste zvědaví na fotky, tak určitě sledujte můj Instagram, určitě dejte nadár odběr Leničce na Instagramu a Anetku začněte sledovat na Facebooku, má úplně luxusní fotky. Tak zatím pa!